strana 26, cvičení 2, přečteme si zadání. V nákresu najdete všechny trojúhelníky, které z nich jsou stejné. Tak, vidím čtverec, vidím čtverec A, B, C, D a tady propojené protější vrcholy, čili tady je úhlopříčka. Ta nám rozdělila čtverec na dva trojúhelníky. Na trojuhelník a já si ho barevně vyznačím tenhle. A nechce se mi psát slovo trojuhelník. Tak já si tady napíšu takhle nebo spíš nakreslím malinký trojuhelníček. Takže trojuhelník ABC. No a ten druhý trojuhelník je tenhle. Trojúhelník A. CD a tyto trojuhelníky, protože jsou vznikly rozdělením čtverce pomocí úhlopříčky, tak jsou stejné. Tak podívám se na obdelník EFGH, opět rozdělený úhlopříčkou, čili propojené protější vrcholy. No a tady vidím tenhle trojuhelník, pomozte mi, jakže se mi jmenuje, trojuhelník E, F, a teďka pozorné, G, ale H. No a změním barvu a ten druhý je to od ruky. Takže ten druhý trojuhelník F, G, H. Tak, a podíváme se na úlohu C a už bez zvýrazňování. Obdelník UV, XY, rozdělený uhlopříčkou UX. Tak a ty dva trojuhelníky diktujte, kterým začnete. Mhm. UVX, trojuhelník UVX a ten druhý trojuhelník se jmenuje, co je s ním schodný, stejný, Y. U, X, Y. Bez vat. Tak, podíváme se na řešení. Juj, to je nějaký veliký. Takže ano, tadyhle napsali celým slovem trojuhelník, ale my jsme to našli také tak. Teď se podíváme na ten u úlohu B. Ano, to jsme také tak našli. A i u úlohy C jsme to řešili stejně. Takže co jsme? Hm, procvičili jsme se ve vyhledávání trojuhelníků.